Tak vážení, já vás vítám u sledování dalšího videa věnovaného CZEM Czech Electrical Motorcycles model Drill 1. V minulém videu jsme si nic neřekli o technických parametrech, šli jsme rovnou jezdit, takže dneska pár věcí. Začneme od motoru. Motor nemá ze spodu žádnou dodatečnou ochranu. Sám je umístěný v tomhletom duralovém krytu, který sám v sobě je tou ochranou. Má špičkový výkon 15 kW. Máme tady baterii, která se schovává v celkem elegantním hliníkovém krytu. Máme tady rám, samozřejmě vlastní konstrukce, který má pár vychytávek, který se mi opravdu líbí. Jednou z věcí je uchycení zadního tlumiče, který se může měnit a kde si můžeme měnit kompletně geometrii celé motorky. Druhá věc je uchycení stupaček, který se dá taky nastavit podle toho, jak to komu vyhovuje, což samozřejmě z téhle strany to vypadá perfektně. Ale z druhé strany už je to trochu složitější, protože tady máme uchycený kryt primárního řetězu. Dalším krásným detailem je třeba tenhle ten díl uchycení zadní centrální pružící jednotky. Pokud jde ještě o krásné detaily, tak si všimněte tady uchycení řídítek. Řídítka a ovládací prvky jsou taky v pořádku. Tady vidíte, že je už prasklý grip, ale to není problém výrobce, to je moje chyba a moje lenost. Když jsem to převážel v autě, tak jsem byl línej to ochránit. Takže tady si myslím, že přepínače, brzdy, páčky, to všechno je moc hezký, to je v pořádku. Máme nastavitelné páčky, prostě paráda. A samozřejmě nádherný stojánek máme. To, že jako správná kroska, to žádný stojánek nemá. Motorku je možná koupit s různými rozměry kol. Tenhle ten exemplář má 19-palcový kolo vzadu, 21 motocyklovou vepředu. Další kombinace, kterou výrobce nabízí, je 16 vzadu, 19 vepředu, anebo 19 vzadu a 26 palců downhillový kolo vepředu, anebo obě 19. Na celé té konstrukci je vidět, že výrobci šlo hlavně o nízkou váhu, proto přední blatníček vypadá takto. Tohle je taky folie. Je tady folie, která přikrývá řídící jednotku a elektrické kabely. Zadní plastový blatník. Jednoduchá sedačka a to je v zásadě všechno. Víc nepotřebujete. Motorka je odpružená pomocí přední vidlice Manitou Dorado. Takže vidlice z downhillového kola je plně nastavitelná. Když se ke mně motorka dostala, tak vidlice byla nastavená úplně na měko, což mi moc nevyhovovalo, ale už jsem si našel svoje nastavení někde zhruba uprostřed spektra a myslím si, že si každý najde to svoje. Máme tady značkový rávky Excel, vepředu i vzadu. Co se týče brzd, tak máme tady kotoučovky vepředu i vzadu. Kotoučovka je samozřejmě bicyklového provedení, ale pro motorku si myslím, že je úplně dostačující. Já ten Drill 1 mám asi měsíc. Za tu dobu jsem stihnul najezdit řekněme 6 nebo 7 hodin. A abych jenom nechválil, tak je tady samozřejmě pár věcí, které by šlo udělat líp jinak. První věc, která se mi příliš nelíbí, je způsob napínání řetězu. Vidíte tady ten excentr, který má zoubky. To znamená, že vždycky ten řetěz napínáme prostě o nějaký skok. Což tu na jednu stranu není úplně problém, ale na druhou stranu já mám radši motocyklový způsob, čili jakoby plynulý napínání řetězu. Osa kývání kyvný vidlice je totožná s osou toho řetězového kolečka. To znamená, že můžeme mít ten řetěz poměrně napnutý. Ale jak říkám, ta skoková regulace nedá až takovou možnost to prostě krásně vyladit. Další věc je povrchová úprava. Podívejte se, jak po nějakých těch 6-7 hodinách vypadá kyvná vidlice. Jo, je to ošoupaný od motokrosových bot. Samozřejmě
já doporučuji jezdit na tom v pořádných botech enduro nebo motocross, ale myslím si, že ta kivka by si prostě minimálně nějaký pořádný práškový lak zasloužila. Jo, tady to vidíte i z druhé strany. Samozřejmě je to motorka do terénu, takže prostě tohleto je kosmetika a to se já to klidně výrobci prominu. Další věc, která je velice zajímavá, je tadyhleto uchycení krytu primárního řetězu, který vidíte, že je na imbusové šroubky, což je všecko hezký, ale abyste tenhle ten šroubek vyšroubovali, tak tam se žádným normálním imbusem nedostanete. Musíte si prostě ten klíč uříznout, abyste se tam dostali. Naštěstí nemáte příliš mnoho důvodů, proč ten kryt sundávat, protože pokud chcete namazat primární řetěz, tak normálně tady tímhletím se dá prostrčit spray mazací a řetěz v klídku namažeme. A poslední věc, která by si zasloužila vymyslet trošku líp, je napájení tady toho displeje, který máme řešený tady tímhletím přímým kabelem. Ten displej se dá takhle jednoduše vytáhnout. Vidíte, je tam jenom takovýhle malý konektor. Jakýkoliv zatahání za ten kabel potom končí tak, že ten konektor vypadne a displej prostě přestane fungovat. Je potřeba zastavit a je potřeba to tam nasadit zpátky. Není to žádná složitá operace, ale příští generaci by to chtělo ten kabel tam dát například z boku, nechat ho tam s nějakou rezervou. Prostě drobnost, ale je tam prostor ke zlepšení. Z pohledu řidiče to vypadá následovně. Máme tady zapínání baterky, magnetickou trhačku, kontrolku map, přepínač map, plyn, brzdy a displej, který ukazuje stupeň nabití baterie. Takže zkusíme to nastartovat, jdeme na to. Takže zapínáme baterku, displej nám ukazuje, jak jsme na tom s baterií, přikládáme magnetickou trhačku, motorka takhle zavrká, lehce otočíme plynem, vybereme si mapu. Zelená mapa je eko, ta mapa je T50% výkonu. Ta se dá používat někde na nějaký přesuny nebo prostě na nějakou lehkou jízdu mimo terén. Jinak v terénu nemá moc příliš smysl. Modrá mapa, to je mapa sport, to je 75% výkonu bez rekuperace. Ta motorka už je svižná, už se na tom dá jezdit, ale nebrzdí motorem, nerekuperuje. No a červená mapa racing, to je mapa, kde máme 100% výkonu. Když zavřeme plyn, máme rekuperaci a to je mapa, která se používá nejvíc v terénu. Na tom je ta motorka skutečně svižná. Takže díky.